Wow, jen se podívej na ten velký krásný dort, co jsem upekl. To je nádhera. Co se tam dělo, děje? Co to sakra je? Kdo dělá dort s květinami? To je nechutné. Jim, to je něco jiného. Ne, dost, to je můj dort. Oh, ne. S čokoládou to bude ještě lepší. Hustý, co? Wow, to je velký dort. Tak moc bych ho chtěla zhltnout. A proč ne? To je pravda, mám hlad. Co kdybychom si udělali nějakou soutěž? Jdeme na to. Tak, chci dort s mým oblíbenými bonbonami Skittles. To zvládnu. Hlavně je nešetřit bonbonama. Musíme mi ozdobit co největší část dortu. Pak bude hned takový, jak má být. A aby ty skytlosky nepadaly, udělám ještě něco. Na to si musím udělat těsto. Vezmu si mouku, vejce, mléko. A hezky to promícháme. Už to je skoro hotové. Teď si těsto vyválím a nakrájím ho na dlouhé plátky. Vzniklé proužky dám na dort a pak už to půjde jen do trouby. To se mi ale povedlo. Tak šoupnem ho tam. A teď si můžu na chvíli zpřímnout. Kdo spí při práci? To je nezodpovědné. A jak se vám líbí můj dort? Podívejte, jak je barevný a rovný. Ale to není všechno. Co by byl dort celý pěkně barevný? Takže se nyní vezmu fén na vlasy, aby se ty skytlosky trochu rozpustily. Vidíte, jak se roztéká? To je ideální. Bellissimo. A teďka ještě dám navrch pár bonbonků. Myslím, že ten dort je hotový. Musím ho z té trouby vyndat. Jsem si jistá, že Betty bude moc chutnat. Když mi to trvalo tak dlouho, přece jsem ho nedělala zbytečně. Hustý, ale můj dort je lepší. Líbí se moje složka? Podle mě je to umělecké dílo. Tyjo. Oj, taky musím něco dělat, na co čekám? Musím jít kalzubit dort s kytloskama. Na to použiju skytlosomet. Patrony tam mám, jdeme na to. Oj, ale jak se ovládá? No tak, chci sladkosti na dortu, ne po celé místnosti. Tada, je to hotové. Betty, na čase vybrat vítěze. Dobrou chuť. Všechny dorty jsou moc hezké, kromě toho, který udělala Emma. I když, možná je to dobrý? Ne, není. Je to obyčejný dort. Podíváme se, co udělala babička. Tak to je úplně něco jiného. Moc dobrý dort, babi. Mňam. Ale ještě musím ochutnat dort šéfa. Rozhodně vypadá neskutečně. A chutná stejně úžasně. Už se nemůžu dočkat, až sním každý drobeček. Je to prostě strašně dobrý. Zaku, vyhrál jsi. Jo, viděl jsem, že vyhraju. Tentokrát chci milou nový dort. Tohle je pro mě velmi zajímavá výzva. Doufám, že nějak vymyslím, jak udělat milou nový dort z celého melounu. Vím ale, že musím začít tím, že se zbavím všech šlupek. Na dort potřebuji výhradně dužinu. A tu dostanu s pomocí tohle vykrajovátka. Tady dodám melounu, ještě potřebný tvar. Hotovo! Teď musím melon nakrájet na takzvané koláčky.
Já se s tím nebudu tak obtěžovat. S melouny mi to mnohem jednodušší. Stačí ho rozkrojit na polovinu a metličkou tu dužinu hezky rozmíchat. A vyzní byla kaše. No a potom do jedné z půlek zamíchám trochu želatiny. Hlavní je dělat všechno velmi, velmi opatrně. Babi, to máš dobrý, ale já udělám něco originálnějšího. Rozbiju melon tímhle krumpáčem z Minecraftu. To je docela zábava, tyjo. Pozor, všechno lítá všude kolem. Promiňte, nechala jsem se trochu unést. Ale nebojte, už to skoro mám. Podívejte se, jak láka vypadá ta část, která z melonu zbyla. Ale se rýdat Betty obyčejný melon? Jasně, že nebudu. Bude mnohem lepší, když ho ozdobím různými němkami. Pak to bude vypadat mnohem víc jako dort. Marshmallows dám sem. A navrch dám žele medvídky a lízátka. A je to. Jo, to je keců, to není dort, prosím tě. Každý přece ví, že opravdový dort by se měl skládat z několika vrstev. Proto je důležité na to dbát a slepit plátky melonu speciálním krémem. Krém teďka musím zarovnat. Bylo by taky dobré mu dodat trochu barvy. Můj dort bude dole zelený a nahoře červený. Je to skvělá barevná kombinace. To vypadá hezky. A tady mám hotové semelounové želé. Tohle nikoho z vás nenapadlo, udělat dort rovnou do melounu. Jasně, že nás to nenapadlo, protože můj dort je mnohem lepší. Ne, že jsem ho obarvil tak, aby vypadal jako skutečný meloun, ale udělal jsem můj obličejíček. Podívejte se, kdo jste milí. Betty, tak vybírej, máme hotovo. Hurá! Emma, co jsi to udělala? Prostě si zapíchala do melounu bonbony? Jo, to taky vyžaduje úsilí, ale ostatní se snažil mnohem víc než ty. A ještě to tak strašně chutná. Už jsem měl lepší dorty. Uvidíme, co pro mě udělal šéf Zak. Ten dort vypadá úžasně, ale jak asi chutná. Ten dort je báječný. Mňam. Zbývá mi ochutnat, co mu udělala moje milovaná babička. Soudě podle konzistence je to želé. To se tak hezky klepe. Je to opravdu melonové želé. Miluju to. Babi, to si fakt povedlo teda. Hurá, vyhrála jsem. Tentokrát mi udělejte dort se mnou. Myslím, že to bude zajímavá výzva. To bude těžký. Ve skutečnosti je to mnohem jednodušší. Hlavně je přijít s originálním konceptem. Mám nápad, jak tě stělesnit, Betty. Rovnou na dortu. Použiju k tomu celý koš ovoce. Jinak dort nebude tak sladký jako moje vnučka. Uvidím, jak roztomilý obličej dokážu vykouřit, když použiju obyčejné ovoce. Jen se podívejte na ten krásný obličejíček, co jsem udělala. Bývají udělat lásky a může se podávat. Nápad to je super, ale vůbec to nepadá jako Betty. I když ovoce a jahody mám taky moc ráda. Ale dost bylo keců, jinak se pustí do práce. Tak kde pak jsou moje šikovné zlaté ručičky? Co by to bylo za obličej bez očí? Jasně, že udělám. Ty jo, ten dort je dobrý. Dobrá, pokračujme. Teďka tam dám tyhle želé oči. A z těhle želé udělám pusinku. Podle mě to mám krásný. A z těhle hadů udělám blásky. No a je to nádhera. To není nádhera, ale strašák nějaký, prosím tě. Než začnu, musím změnit tvar toho dortu. A udělat to kulatým. To bylo rychlý. Voila. Teď se z barbínu, kterou do toho dortu zapíchnu. Dort bude vypadat velmi podobně jako obrovské večerní šaty. Zbývá ještě dodělat. Skvěle se na to hodí krém nebo šlehačka.
Ale vždyť je ta barvína plastová, ta se nedá jíst. Nelez mi do toho, babi. Všímej si svého dortu. Tak, je to skoro hotové. Teď si vezmu tuhle speciální formičku a naleju do ní sladký růžový sirup. Jo, to bude nádhera. Tohle je moje nejoblíbenější část. Miluju tyhle typy dortů. Připravte se, teď něco uvidíte. Jož, tak musím nasypat posypky. Tak a je to. No, jdeme na to. Wow, to je nádhera. Podle mě vyhraju. Betty, dobrou chuť. Wow, to je nádhera. Jsem nadšená z každého dortu. A začnu tím, který pro mě udělala babička. Babi, to je dobrý. Ale něco tomu chybí. Emo, co jsi udělala ty? Proč je ten dort tak strašidelný? Vůbec nevypadá jako já. Doufám, že alespoň dobrý. Je obyčejný. Už jsem měla lepší. Ještě uvidíme, co mi vyrobil Zak. Jeho dort je nejkrásnější. Protože ta panenka mi je fakt podobná. Jen musím zjistit, jestli je ten dort tak dobrý, jak vypadá. Tak, ochutnám. Je neskutečný. Zaku, gratuluji ti k vítězství. Jo, to bylo snadný. Aby vám neunikly stejně chutné a zabavné výzvy, nezapomeňte sledovat náš kanál Multidu. Čeká tu na vás ještě spousta zábavy. Mějte se krásně, ahoj.